Na 5. místě u mě skončila mapa od Chokyho CZ a sice Dungeon. Tato mapa už má sice hodnocení jako insane, a ne, že by to insane byl, on to totiž insane opravdu je, i když některé části byly jednodušší, ale podle mě ten insane to tam má kvůli té koulice na konci, protože ta je opravdu neuvěřitelná. Ten level jsem dával hlavně na 5. místo kvůli tomu, že obsahuje opravdu velkou spoustu bugů a je taky docela hodně těžký. Bylo tam opravdu spoustu failů, hlášť na konci, když jsem z koulí skákal tam nahoru, tak jsem se vždycky zabil o ten spike. Ale musím se přiznat, že ten poslední fail, tak ten mě totálně odrovnal. Ne, já se na to vykašlu, Konečně! Mapu si můžete všimnout, že jsem hodnotil jako insane. A že mi trvala asi 300 pokusů. Na 4. místě u mě skončila mapa Red Disco od pana Strongalda. Tato mapa byla opravdu velmi zajímavá a myslím si, že kdyby se doladil design, tak má určitě šanci i na to dostat hvězdy a... Tento level mi také netrval ani zas tak dlouho, a jak jsem můžete všimnout, hodnotil jsem ho na hard a dal jsem ho za opravdu málo pokusů. Fantastic. Na 3. místě se u mě umístila mapa Blue Paradise od Rampyho, který mi už posílal docela dost map. Tato mapa se mi líbila, ale promiň Rampy, ta hudba teda byla vážně příšerná. U mě docela bylo blbý to, že jsem dal praktic hned na první pokus a pak jsem samotnou mapu nemohl docela dlouho udělat, protože jsem failil UFO. To je totiž prosím Dandy. Můžete si všimnout, že jsem mapu hodnotil na hardware.
Na druhém místě se umístila mapa Geometry-1982, která mě opravdu fakt hodně dostala. Tuto mapu vytvořil Skooly a tento výrobek je opravdu neuvěřitelný. Až jsem teda docela dost čuměl, že to nemá hvězdy a že to není ani featurovaný. Teď nevím přesně, jak se to vyslovuje anglicky, ale prostě asi víte, co tím chci říct, že to není Featured level, prostě nevím přesně, jak se to vyslovuje, neřešte to. Ten map mě fakt, ten level mě fakt opravdu neskutečně dostal a je fakt úplně neuvěřitelně epický, takže doporučuji si ho zahrát. Jsem hodnotil na harder. A v prvním místě se v tomto videu umístila mapa The Space od pana Radiuse, od pana Rádia. Já mu moc krát děkuji, to byla prakticky povinnost ho umístit hned na první místo, protože je to opravdu hodně epický level. Dokonce má i vlastní coiny, je hodnocen jako easy, a teda pardon, je hodnocen jako normal a má i dokonce hvězdy a je to featured level. Je to opravdu hodně epický level a já panu Rádiovi moc krát děkuji a teď se na ně podívejte. Tak jo, mě nezbývá vám poděkovat za to, že jste se na toto video podívali. Pokud se vám video líbilo, tak určitě dejte like, pro věci kliknete na tlačítko odběr, protože já natáčím hodně z Geometry Dash a pokud mi chcete poslat vlastní Geometry Dash mapu, koukněte se na odkaz do popisu videa, komentáře, kde budou mapy, tak ty budu ignorovat a posílejte to prosím přes ten formulář, co je v dole v popisu videa. Tak lidi, já vám moc krát děkuji, mějte se, uživejte si a zase někdy příště. Čau čau.